Dobrý večer, já jsem Filip Doušek a jsem rád, že tady na tom designérsko-architektonicko-uměleckém fóru s vámi můžu být jako spisovatel. Pokud mě a moje knihy neznáte, tak vás ujišťuju, že to není vaše vina. Já jsem totiž ještě žádnou nevydal. Nicméně posledních 11 let píšu román Hejno bez ptáků. A nechci vám teď povídat o tom, co tak dlouho píšu, ale jak. Ten základní problém, který já na začátku psaní každé kapitoly řeším, je, jak převést tu síť myšlenek, tu nějakou hvězdokupu nebo mlhovinu nápadů, kterou mám v hlavě, do lineárního textu. Síť do přímky. A já jsem postupem času zjistil, že spíš než se snažit z hlavy rovnou psát text, je pro mě příjemnější nejdřív tu síť zreprodukovat někde mimo sebe, vizuálně, graficky. A teprve potom se postupně dalšími kroky pomalu blížit textu. Ty složitější kapitoly, to je nějak pomalu plyne čas. Ten nejjednodušší nástroj, který používám k té vizualizaci, je tužka a papír. Tužka jakákoliv, papír co největší. Velký papír přitahuje velké myšlenky. To je stejné jako s prostorem. Když píšu v místnosti s vysokými stropy, tak mám abstraktnější asociace, než když píšu zavřený někde ve sklepě. A ty složitější myšlenky, to nebylo časem, to bylo hlavou. Ty složitější kapitoly já potom už nedokážu vměstnat na ten obvyklý formát, někde mezi A3 a A4. A takže si pomáhám takovýmhle skládankami z útržků papíru. Když jsem konečně porodil tady tuhle kapitolu u sebe doma na podlahu, tak jsem jednak jako ze dne na den najednou byl schopný se na ní dívat z úplně nového úhlu. A den poté přišli topenáři vyměnit topení. Když se potřebuji začít dívat na souvislosti mezi kapitolami, tak už používám software, Tinderbox. Tady tohle to je mapa ženy. To je mapa mé hlavní hrdinky a její cesty kapitolami. Ona pro mě, ta mapa má takovou jako velice ženskou vlastnost a to, že ji tak úplně nerozumím. Ale mám ji před sebou a můžu se jí ptát, co děláš? A ona mi odpovídá. Já jsem tady s těmi vizualizacemi začal z čiré nutnosti. Já jsem měl při psaní takové asi dvouleté období, kdy jsem takřka nesáhl na ten původní text, který tehdy měl asi 300 stránek. A chodil jsem po světě s Moleskinem a zapisoval jsem si útržky rozhovorů a nápady a tak. A určitě to sami znáte, těch Moleskinů tady po sále bude víc. Já jsem po těch 2 letech měl 1500 poznámek a absolutně jsem nevěděl, co s nimi. Jako, jak to vůbec z kterého úhlu uchopit, aby to nějak se začalo pasovat na ten text. A tak jsem víceméně jako z bezradnosti si je nechal skopírovat do počítače a tam jsem si je nahrál do Excelu a asi 3 týdny jsem je tagoval klíčovými slovy a přiřazoval jim priority. A po těch 3 týdnech mě postupně napadlo, že bych vlastně ty poznámky mohl asi zvizualizovat. A tak jsem si našel nějaký vizualizační program, který se jmenuje TouchGraph. A já jsem najednou jako uviděl, o čem to vlastně tu celou dobu píšu. To je těch mých 1500 poznámek z těch Moleskinů. A tady jsem zjistil na téhle mapě najednou, že vlastně témata, které jsem považoval za okrajový, jako třeba identita nebo vnímání času, že vlastně jsou úplně v jádru toho mého psaní. A dál jsem potom tady z té mapy začal si vybírat takový jako zhluky témat, které spolu víc souvisely. A ty jsem přiřadil jednotlivým kapitolám a už se mi potom o nich psalo podstatně jednodušeji, protože jsem si mohl vlastně k těm zhlukům vybrat ty poznámky z těch Moleskinů, které se k nim vázaly.
a už tak nějak pomalu začínalo dávat trošku smysl a dalo se to uchopit. Já nepovažuji za náhodu, že ty vizualizace svým způsobem připomínají hejno, což je to ústřední téma té knížky. Pro mě vlastně představují takovou jako bonzai té knížky, která v menším rozlišení vyjadřuje to stejné jako ten celý text. A abych to ilustroval, tak tady je druhá taková bonzai. To je ještě menší. To je celá knížka v 5 řádcích. A pak mám ještě třetí bonzai, ještě menší, to je taková pečakuča verze. To je celá kniha ve 3 slovech. Jo? A teď jako následuje samozřejmě logická otázka. Jo? Má to ještě smysl dopisovat, jo? Když už se to jako podařilo opravdu jako shrnout do 3 slov, tak možná prostě dneska večer bych těch 11 let života mohl tak nějak jako lakonicky shrnout a jít dál. Jo. Ale já si udržuju víru v to, že přece někdy více víc a že těch 600 stránek toho textu bude jako stravitelnějších a čitelnějších než ten slogan. Doufám, že budou hotové někdy v průběhu příštího roku. A pokud byste si ten průlet toho hejna bez ptáků Českou kotlinou nechtěli nechat utéct, tak se za mnou určitě ještě během večera stavte a popovídáme si a dáte mi svůj e-mail a já vám potom dám vědět, až... Děkuju vám, držte mi palce a přeju vám krásný večer.